Jdem to zkusit, je to úplná novinka, vyšlo to 29. února, takhle krásný datum, to se stane jenom jednou za 4 roky, takže doufám, že je to opravdu pecka, když to má takovýhle zajímavý datum vydání a jsem zvědavý, co od toho čekat. Mělo by to být RPGčko s prvky stavění základny právě v tom Sherwoodském lese a takový krásný cíl té hry je, že se stanete tak populárním a objevovaným zbojníkem, že se k vám přidají i stráže od šerifa z Nottinghamu. Klasický příběh Robina Locksley, jak se zavděčil králi svými službami na křížových výpravách. A jak se vrátil nepochopený, vyhnaný ze svého panství a stal se z něj obyčejný zbojník a symbol prostého lidu. Naháněný, hledaný zločinec, bohatým bere, na chudý chudým dává. A takhle si ho přebíráme my, spolu i s jeho příběhem. Tak takhle, jestli to zapnu a okamžitě mě to hodí do hry, tak to je velice příjemný. Určitě si dáme dynamický pohyb. A difficulty nám to znova hodilo na easy. No tak jo, tak jako jestli mě to doporučujete na základě mých skillů, tak beru si vaši radu k srdci teda. Hele, tady si asi můžeme vyzkoušet nějaký pohyby. Můžu používat luk? Ještě nemůžu používat luk. Dobře. A můžu lézt na něco? Ne, můžu jenom padat. Dobře, tak budeme tedy plnit úkoly. Máme si jít promluvit s Takem. Jdem za ním. Dal bych si ti kťak. Neznášám český dubbing anglickým filmom. No tak tady se tím omlouvám, u téhletej hry budu já mluvit česky. I always worry when you're away from home for long. To je dubbing jak z Harryho Pottera jedničky na PlayStationu. Oh, vždycky se o tebe obávám, když jsi daleko, Robine. My good friar, the sheriff will face death well before I do. Myslím si, že šerif zemře dřív než já. Neboj se o mě. Horty as always, I'm just glad to see you in good health, friend. Já jsem jenom rád, že tě vidím sršícího zdravím. Don't worry, we're not in danger this time. We're safe here. Neboj se, tady jsme v bezpečí. Nothing I can do after the nightmare that the Crown's men brought on us and our old home. Není bohužel nic, co můžeme dělat s tím, co nám způsobili šerifovi muži. Ale tentokrát na ně snad nenarazíme, zůstaneme dobře schovaní. The settlement was so goodly. I know you all too well, you crafty fox. I'm aware you're scheming to fight back. Minule jsme měli pěkný settlement, pěkný tábor, ale znám tě moc dobře na to, abych poznal, že ty jim to určitě nějak vrátíš. What matters is everyone made it out alive. Hlavně jsme to přežili. Like Henry and Fried Marian. The sheriff completely lost his composure. I must stop the enemy before he becomes too powerful. Potom, co jsem porazil černého Henryho a osvobodil Marian, tak šerif ztratil svůj asi vliv. Každopádně i tak se stává silným. The enemies, the king and sheriff don't stop at their own henchmen. You constantly hear about ever more scoundrels plaguing the surroundings of Nottingham. Já myslím, že takových přátel, nejenom teda nás, ale i krále, takže tady bude spousta. Jako trošičku mě štve, že ta hra je tak moc kecací, protože já mám rád RPGčka a jsou RPGčka, který jsem si dokázal užít i bez dubbingu, jako například Gotika, toho už asi znám opravdu na spamě, těším se na ten remake, tak ale tady možná mě právě to zkazilo ten dojem, že mě to rovnou hodilo do hry, protože tady najednou už to tak plynulý nebylo. Hele, tamhle vidím na kompasu koně, skočíme se tam podívat, anebo... Chlape, ty seš kůň? Máš zvoneček? Si taky dejte zvoneček na YouTube. Pane Hude, přeju hodně štěstí. Děkuju, Kostko. To je určitě Stanislav Kostka Neumann. Je to on celou tu dobu, i když tohle je kocka. Tak těžko říct.
Hele, tady odtud můžeme rychle cestovat po mapě. To se bude určitě potom hodit. Co tu máme dál? Tady je někde studna, nebo na co jsem to předtím narazil? Jo, zdroj vody. Aha, tady si můžeme vycraftit vodu na cestu. Jednou za čas asi hádám, že to půjde jenom. A nebo když budeme mít prázdnou lahev. Tady se dá někde obchodovat. Jo. Is there anything you need? Tady se dá obchodovat. Bambus, kde jste vzali bambus? Tady se dá koupit meč. Ale meč já mám taky teda. Ten bych si mohl zkusit použít. Pěkný. Trošku mě štve, že ještě nemám luk teda. Dobře, dobře, dobře. Tamhle potom máme nějaký skladiště dle všeho. Bednu na odkládání věcí, chápu, chápu. A tady asi nástěnku s úkoly. Jo, samozřejmě. Robin Hood, hledá se mrtvý či živý a odměna je 100 zlaťáků. Hele, tak já se půjdu udat, jo, a pak se šábnem. Takhle se ta hra hraje. Dobří lidé Barnsdaleu, žádám vás o pomoc. Jsem už teďka ve svých koncích, potřebuju svého syna zpět doma. Šel lovit před pár dny a stále se ještě nevrátil. Jo, to by chlapi říkáme, že jdeme lovit. Ve skutečnosti si jdeme dát ňamky v noci do lednice. A určitě mu přestalo svítit světlo, takže netrefil zpátky. Každopádně ho můžeme najít v lesích poblíž Wendbridge, tak na to se můžeme mrknout. To zní dobře. Máme hezké nové místo k žití, to nemůžu popřít. To nemohu říct. Ale buďte opatrní, pokud půjdete do severního grota. Aha, dá se tam sbírat kámen, ale jsou tam nestabilní zdi. Jasný, aby nás to nezavalilo. Někdo nám tady krade. To není dobrý úplně. Chytíme ho. A někdo tu chce asi sbírat bílé kvítky. A oni jsou dokonce i léčivé, takže to by se nám vyplatilo sbírat. Aspoň teda, co nám tady napsal náš bylinkář, nebo naše bylinkářka Melissa. Co omlouvám, že se v těch postavách úplně neorientuju. Já jsem viděl asi 5 verzí Robina Hooda, z toho v jedný, tak byla polovina postav tmavé pleti, což vůbec jako neberu jako něco, co by ten příběh kazilo. Jenom chci říct, že existuje vážně hodně adaptací a neodhaduju ničí rasu ani pohlaví, dokud je neuvidím v téhle té hře. Jo, a tamhle nahoře máme označený krumpáč, takže hádám, že tam by to asi mohlo někde být. Dobře, každopádně, my máme za úkol se najíst. Takže, dáme si jídlo. Dvojka? Ne? Tak takhle dvojka? Pane, pane Robine, dejte si něco. On nechce. Co je tohle? Jo, to je léčivý lektvar, tak to nechci. On nechce jíst. Počkej, já nemám anglickou klávesnici, to bude ono. Dal si to? Hele, jak to má v ruce. No jo, no jo, já bych z toho taky začal pít, hele, ztratit celý šlechtický panství. Chápu tě, Robine. Rozumím ti, Robine, rozumím. Tak počkej, a co to jídlo? To je na 4. To, jak to o sebe kopnul. No dobře. Tak, teď se máme jít vyspat k nám domů. Kudy? Tady mám označený dům, že tady bydlím, jo, jako tím, že jsem hledaný. Kam vede tenhle žebřík? Nikam, pro jistotu. Najdem dveře. Ahoj, Mikey Piero, zdravím tě, vítám tě tady. A hele, jídlo. Je to můj dům, ne? Tak si to můžu vzít. Nástroje na opravování, hojivá mastička. Protijed, pivo. No jo, já tomu taky říkám protijed. Hele, a tady máme ještě spoustu surovin na vaření. Tak to se mi líbí. Čím víc itemů ve hře, tím líp za mě. Přidává to aspoň na té autentičnosti, protože lidi vždycky od nepaměti měli doma bordel. Jenom mi teda řekni, jak jsme sem dotáhli tuhle luxusní postýlku. To nevypadá jako žádný rozložitelný kus nábytku. Tak uložíme si to třeba sem. A vyspíme se do rána. Vyspíme se do rána. Mám otázku, znáš postavu Nezuko? Jestli jo, tak co se ti na ní líbí? Asi Nezuka neznám, nebude z Robina Hooda, to jsem si jistý. Slovenský cosplay na Stanislava Kostku.
Že jsem to odhadl dobře, že to je reference na něj. Tak to jo. Tak. Komotře Petře, co pro mě máte? Good friend, it'll never cease to amaze me how little sleep you need. This can't be healthy. Já jsem náhodou spal od odpoledne nebo poledne až do dalšího rána. Ale dobře, otče. It's good for you, as long as you have water instead of wine, good friar. Určitě spát méně může být prospěšné, když to zkombinujeme s tím, že budeme místo vína pít vodu, otče. I'm not swayed by this. Besides, those who toto mě naštěstí nesužuje. I'll keep my wine. Ale ten, kdo spí, nehřeší, takže si své víno nechám. Dobře. V pořádku. Já do vás jen tak dloubu. Your cask supply is safe. I should think so. It's a strategic reserve for a time of crisis. A takové víno, taková strategická rezerva vína pro čas krize by se hodila. Certainly. Not another word. Už mi o tom ani nemusíš víc říkat, naprosto tomu rozumím. You slept so well, you misplaced your weapon. Where is your bow? Ty jsi spal tak dobře, že nemáš ani svůj luk. Ty jsi ho někde ztratil, kde ho máš? This time I didn't lose anything. Rozbil se při lovu. To je spotřeba luku, když jste Robin Hood. No, tak se podíváme aspoň na crafting. The forest hasn't been kind to us of late. The worst is behind us, however. And now you can take to making your bow in peace. Grab a hatchet and fell a few trees. That's all the help I Dobře. Need. Thank you, Tuck. I know how much you value your weapon. See to crafting it, but be right back. Our village needs your help. Dostali jsme sekírku od Taka a máme teďka za úkol pokácet pár stromů a podívat se na crafting, na což jsem teda zvědavej, protože já si vůbec neumím představit, jak Robin Hood si někde kácí stromky a dělá si, a asi se to ohýbá namočené v něčem, svůj luk. Můžu třeba, nevypadá to úplně vhodně, ale pokácet tohle. Teď se to bagne a pokácím ten velký strom zatím. Neplánuju zatím přejmenovávat náš Reddit, ale děkuju za nápad. Jak se vám to zatím líbí? Mě teda unavilo a ten strom jsem ani nezdolal. To je velmi realistické, protože kácení stromu opravdu není tak jednoduché jako ve hře. Každopádně, vidím vlevo nahoře, že mám sbírat šišky u toho. Takže asi bych měl kácet nějaké malé borovice. Aha. Zkusíme tamhle ty zelený radioaktivní. Koukejte, jak publikávají. To musíme pokácet, než nás všechny zabijou. Ahoj, kamioné. Jo, to vypadá dobře. To vypadá dobře. Dá mi na to výdrž tentokrát. Já do toho teda mlátím tou násadou, jo? Dobře. No počkej, a tak když jsem to nasekal na polínka, tak to z toho asi luk neudělám, ne? To možná starodávnou kušu, ale to taky bych asi potřeboval něco pružnějšího. No nevadí, kácíme dál. Starodávnou možná. Tak nějak by to mohlo střílet. Zatím těžko říct, co na to říct, to uvidíme, jak se to vyvine dál. No graficky je to ale hezký, ne? Mně to připomíná trošku Shadow of Mordor, tím ovládáním a tím pohybem postavy, jenom jsme se zatím nevyzkoušeli ten parkour. A je tady překvapivě funkční plášť, i když teďka jsem si skrz něj strčil zadek. Ale tak co, tak. Ne každý plášť musí být celistvý, jo. Děravý plášť, to je stejný znak mužství, jako když má někdo jenom přední část obleku, ale má zadek holej. Takový muži to dotáhnou nejdál. To je železný strom tohle. To je Ironwood. Z Game of Thrones. Ahoj, Kristýnko. Když začínáš pozerať The Ones Who Live? Asi ne. Asi nevím, co to je za seriál. No, v pohodě, Robine, oddechni si. Že mi nepomůžeš, osobo. Tak, vezmeme trošku dřeva do zásoby. Teď se vrátíme domů, abychom si vyrobili luk z toho radioaktivního dřeva. Ahoj, Jaroslave. To máš větrání na plášti. Tak to je důležitý, že jo? Přece si nebudu pšoukat
No tak dobře, možná by to zahřálo, ale sám pod ten plášť, že jo? Když prcháš, tak potřebuješ otvor na správném místě, abys dostal boost. Tak, kde se to kraftí? Yeah. Čověče, ty jsi vysoký. Malej John, no jo, tebe si pamatuju jako postavu. Už jsi pokecal s Takem? Lately he got the crazy idea of been nicking wine from his pantry. Sandra Sklinaova. Can you believe it? Auch, děkuju, Sandro. No vidíš, to jsi mě poslala taky na víno, co? Ha, no jo, děkuju za pěkný večer. Have you? Měl jsi taky víno? Of course I have. But he ain't caught me red-handed. And if he does... Měl, ale nechytil mě při tom, co jsem si hledal. Tak jo, no. Jen si dej, hele, já myslím, že někdo jako ty určitě sklenku zvládne. Tady můžeme trénovat? Oh, ne. My tady můžeme měnit styl boje. Sandro, děkuju za ty 4 eura. A přiju pěkný večer i tobě, děkuju. Tak tohleto je hodně nemotorný. Jo, ano, to je právě ta možnost u toho chodit a využít toho svého pohybu, aby člověk dal větší ránu. Za to takhle to ovládá celou postavu za vás. Jo, tak to rozhodně chci mít tak. Kde se ale něco kraftí? Ve skladu? Já nevím, anebo přímo v inventáři možná, přeci jenom je blbost, abychom kvůli tomu někam chodili. O, to kolik je tady skillů? Děláš si srandu? Cesta čepele, pohyblivosti, stínů, výdrže, cesta šípu a cesta řemeslníka. Tak to jo, tak to vypadá dobře, to vypadá velmi dobře. Můžu si rovnou něco rozdělit? Jo, mám 6 skill pointů. Tohle mi dává větší critical damage. Já myslím, že by bylo pro nás dobrý si vybrat cestu pohybu, ať můžeme využívat třeba i různých objektů, stejně jako v Assassin's Creed, anebo případně cestu luku, abychom mohli bojovat na dálku. Takže, já zkusím si dát Hunter Vision. Možná si dáme ten Critical Chance. Armor Penetration, to zní taky dobře. Ještě větší... Sprint Speed, tak to by se mi hodilo. Ještě to jde vzít zpátky, počkejte. Takhle. Backstep? Myslím, že ne, ale critical damage ještě o 10%. To myslím, že zní dobře. Půjdeme tímhle směrem. Teď už je to pro mě skoro jistý. A abychom měli něco i na druhé straně, tak si dáme víc životů. Jo, zní dobře, to zní užitečně. No každopádně, toto není crafting. Tady jsou taky nějaký skilly, ale co ten crafting, ten máme zde, hele, takže luk a 40 šípů najednou, to bych chtěl vidět teda. To udělat pár šípů na LARP je náročný, 40, jako prd, a tak na LARP to musíš dělat opatrně, abys nikoho nezranil, no tak možná se to dělá líp smrtonosně. Tak, pecka, dáme si ještě kápy navrch, hele, jaký jsem fešák, a můžem střílet. A můžem střílet. Tak to se mi líbí. Koukejte na ten luk, hele, jak ho natáhnu. Koukejte na to, že opravdu to je pár klacků spojených asi gumicukem, nebo já nevím čím. Nevím, co jsme tady teďka narychlo vzali, nějaký lano. Ale že to není celistvý jeden luk, protože to by se tak lehce nevyrábělo. Jako namáčet tady nějaký mladý stromky a ohýbat je a nasazovat na to tětivu, kterou bychom taky museli mít, to by bylo náročnější. No tak pecka, tak to se mi hodně líbí. Tu kápy ale možná sundám a vezmeme si jenom límec kolem krku, anebo nemusíme mít možná nic, toť otázka, nevím. Tak jo, jak moc se můžu ještě svlíknout? Na to se ptala každá faninka Robina Hooda, že ho sledovala v televizi. A vypadá to, že ho nemůžeme svlíknout vůbec, takže to, co vás nejvíc zajímalo, jsme si teďka ověřili. A jdem si promluvit s Takem. Ahoj Sire Desai, dneska se budu dívat jenom 10 minut. Škola. Rozumím, prošel jsem všemi stupni běžnými, rozumím tomu. Umím si představit.
S takovým lukem se nemusíš ničeho bát. By telling her to cook for you, even the purest steel and holy water wouldn't help you then. Maximálně Mariany, kdyby si řekl, že pro tebe má uvařit. To žádný luk nevyřeší, no. A ženy nezapomínají. Ani tako, ani nejčistší ocel a světlá voda by ti nepomohly. Tipkár. We've explained things to each other. Už jsme si všechno vysvětlili. I wouldn't make this mistake again. Tuhle chybu už znova neudělám. Speaking of whom, have you seen her anywhere? A když už o ní mluvíme, neviděl jsi ji někde tady? Be at ease. This time no one lured her into a trap. Neboj, tentokrát ji nikdo nelapil. Sooner or later. Pomáhá místním, brzy se vrátí. To zní jako ona. Takže ty bys potřeboval pomoc? You could use my help here? Yes, there are many things we need. Food, most of them all. Ano, ano, potřebovali bychom hodně toho, hlavně jídlo pro všechny. A better archer couldn't be found in all of Sherwood. A lepšího střelce bychom si nemohli přát, Robine. Takže pojď a využij svoje dovednosti, abys nám pomohl. Dobře, zkusíme ten nový luk. Já jsem pro, určitě. Máme nalovit 25 srnčího masa. Nevím, jestli 25 srnčího je úplně jako nějaká měrná jednotka. Ale ještě teda doufám, že nemyslej 25 srn, protože já aktuálně jsem nebyl schopný ještě trefit nic, natož srnu, natož 25 srn. Takže, kudy na srny? Údajně tamtudy, ale já si myslím, že můžou být kdekoliv, takže vezmeme to oklikou. Dokončujeme ještě zprávu vyššie, a tak tu nevidím, k tomu ti nic neřeknu, Bětko, bohužel. To střílení vypadá dobře. Já cením fakt ten detail s tím lukem, protože hodně her, i survival her, tak vlastně se jako hnedka snaží dostat vás k nejlepším zbraním, k nejlepším kusům brnění a je to hrozná škoda, protože ve skutečnosti úplně obyčejný brnění z tvrdý neopracovaný kůže, nepoddajný, tak vlastně může být jako už první super věc, co si vyrobíte a ze který máte radost. A potom o to víc budete mít radost, až se dostanete k něčemu tak úžasnému, jako je například kroužková zbroj, nebo jako je nějaká třeba plátová zbroj. Jo, začít hezky od začátku, prostě od jednoduchýho. Pomalu dojít k tomu složitýmu a krásnému. To samý u toho luku. Já čekám, že potom třeba v Nottinghamu bude nějaký mistr řemeslník, co nám třeba vyrobí něco lepšího. A my si toho budeme o to víc vážit. Tak, co je v barelu? Peněženka? Asi ne, něco nějaký pitlík. Ale jo, je to měšec. Kámen a šípy. No vidíte, někdo vám tady nechal to, co jsem vystřílel. No určitě, jestli Bětka chce, abych si to přečetl, tak ať mi to napíše, když koukám do chatu. To já se omlouvám, ale občas, co píšou moderátoři, nestíhám. Jídlo a mouka. No super, takže teď tady budu běhat s kilem mouky. Ale zase, a srnka. Až potkám nějakou babičku pekařku, tak jí budu schopen pomoct. Trefa. Máme dokonce i achievement. Je. Yeah. Mě tady zbyl jenom zadek z té srnky. Aha, ne, mě tady zbyla jenom kůže a maso. No tak pěkný, no. Vedle. Musím blíž. Ale líbí se mi, že si jako nestojí, že opravdu běhaj. Hele. Ale i laně musí chodit k vodě pít. Co se to právě... Au, stalo! Tyjo, já jsem normálně narazil na nějaký další bandity. Já myslel, že držíme spolu proti šerifovi. Asi ne. To mi řekni, proč ty srnky neulovil ty. To byla past na Robina. Když přijde pro srnku, tak ho střelej. Tak, další maso. Jsem rád, že maso pro všechny naše lidi bude z 5 srnek, protože lovit jich 25 a vyhladit tak místní faunu by pro nás asi nebylo úplně nejvhodnější. Ještě je tam nějaký frajer nahoře. Já mám pocit, že tam bude. Slyším ho tam. A je tam. Vidím ho. Ale on mě nevidí. Ještě. Vůbec neví, chudák. Ale je mi líto, tady končíš.
tamhle vzadu je jedna. A běží i druhá. Pěkný. Pěkný, pěkný. Minule jsem tam byl s krátkým, tak jsem rád. A počkej! Že teď jsem tvoje jméno napsal dobře. Tak. No počkej. Tady mi to trochu ulítlo, ale jinak máme, dámy a pánové, splněno. A máme to doručit domů. Jako je ten les hezký. Je to hezký. Škoda, že ještě nemůžu úplně všude po všem líst. Třeba tamhle nahoře by mohly být fakt nějaký zajímavý věci. Možná i zbraně. Ale bohužel no. Aha, já mám lucerničku, já jsem si říkal, co to tady září. Já si můžu takhle svítit, to je pěkný. Můžu se zeptat, co to je za hru, určitě, je to nová hra Robin Hood Builders of Sherwood. Nebo Sherwood Builders, teď nejsem jistý, odkaz na ní je i dole v popisku. A vyšla 29. února 2024, my jsme to rovnou dostali od vývojářů, ale já jsem se k tomu dostal až teď. Každopádně stále je to ještě novinka. Co pak je to tady? Nemůžu vylíst? Ani Fkem, Ečkem, Kvčkem, Cčkem? Ne jo. Tak snad časem no. Snad časem. Pořád si mi nedal Seven Days to Die. Seven Days to Die, jestli si u mě vyhrál, tak mi napiš na e-mail, kde si to vyhrál a já ti ho rozhodně dodám. Ale poslední Seven Days to Die u mě vyhrál Jaroslav Kozák a... Kryptik nebo svíty na Silvestra, na to mám celou tabulku a těm jsem to dodal. Takže to jsem ti říkal i minule, pokud ti dlužím nějakou hru, tak ses mi jenom neozval. Neboť já mám i Steam klíče koupený. Dokonce i Seven Days to Die mám teďka koupený, protože chci na narozeninovém streamu hry rozdávat. Takže jestli mi doložíš, kde jsi to vyhrál, tak já jeden z těch klíčů dám rád tobě, to nechci nikomu nic dlužit. Hele, odložíme tady nějaký blbosti, ne? Já si myslím, že to trošku přeháníme. Robine. No, tohle si necháme, kdybychom to potřebovali na nějaký úkol. Ale myslím si, že nepotřebuji asi jako úplně všechno si nechávat. No, tak. Takže. Už mám jídlo. Co dál? Ne, počkej, já to musím dát do toho warehouse. Já jsem myslel, že mu to mám donést. 25. Pěkný. A jdem na to. Všechno si to zvládl asi zpátky. Nebesa nám žehnají. Jak to šlo? Byl lov úspěšný. Ano, ano, byl. Nakrmení a pod tvým velením už se brzy připravíme k práci. A co ti myslíš? No budeme přeci rozšiřovat naše usedlost, Robine. Už asi vím, o čem tady mluvíš. Že bych byl tak předvídatelný. Ještě ale potřebujeme zásoby dřeva. A je nás tu každým dnem víc a víc a nemáme kde složit hlavu. Dobře. Takže teďka já bych musel nazbírat dřevo a dát ho do bedny. Kámen jsem tam už nějaký dal, nemám ještě trošku. Nemám další. Dneska jsem se chtěl mrknout na tohle, když to vyšlo před pár dny. A jako zatím to vypadá hezky. Jsou tady detaily, co mě asi neseděj, ale údajně je to první takhle velká hra vývojářů. A když říkám velká, tak jako myslím, že je celkem velká a hlavně ty skilly jsou fakt široký, takže to beru. Vylepšíme si tady asi lukostřelbu a místo v inventáři. Víc životů, tolerance, žízně a větší damage šípů.
tak. Snad mi ty bodíky nebudou někde chybět. Hra vypadá dobře vzhledově. Trošku mi přijdou ty textury, když to je takhle na nejvyšší kvalitu, že neodpovídají roku 2024. Možná jsem předtím řekl omylem 23, ale tohle... Nevím, mně to třeba přijde texturama na úrovni Gothica Arcanie, nebo třeba Gothica 3. Nevím, není to úplně... Proč mě to posílá sem? Ah, tady jsou kameny! A jsi si jistý, Robine, že pomůžeme všem, když sebereme ty kameny v našem táboře? No asi jo. Hele. Víno. Jo, já jsem vykradl oltář. To jsem asi neměl dělat. No dobře. Každopádně. Kameny. Dřevo. Máme splněno? Ne, málo kamenů. Jo, to je kopr. Já jsem tam dal kopr a to prej není kámen. Ale teď už dobrý, ne? Jo. Máme jít postavit dům. Jak na to? Bčkem? Kvčkem? Ečkem? Rkem? Ne, Rko je tenhle ten lovecký pohled. Ten by nám mohl usnadnit sbírání surovin. To jsem měl používat, sakra. Tak co? Mko? Sakra. Co se to dělá? Vím já? Nevím. Jak se tady staví domy? We'll build a wonderful house with this wood. Please make haste. I know. Už ho tam máte to dřevo. We'll be back with the wood. Have patience, Freya. Ale já už jsem to tam dal, to dřevo! Já tě... Vezmu na plocho mečem. Tak čím se to dělá? Xko, Zko, Cčko, Včko, Bčko, Nko, Mko, Lko, Kčko, Jčko. Ne, to je žurnál. Háčko. Háčko jako H, co umíš? Gčko, Fko, Pčko, O. A, tak co se to... Čím to mám dělat? Osobo. Málo tutoriálu. Počkej, jak já půjdu někomu říct, ať to postaví. Je tu někdo takovej? Dobrou, Gabrielo. Nastavení máš special stůl. Aha! A kde ten... No, počkej. A kde se ten speciální stůl nachází? Tady. Jo, takhle. Jo, takhle. Jo, malej domek, větší chatka. A na to nemáme dost workerů. Tady máme střelnici. Tréninkové. Cvičiště. A hospůdku. No tak jo. Tak to postavíme kolem nějakého velkého stromu. Můžeme se tady nějak otáčet nebo ne? Jo, můžeme. Tak to je fajn. Tak třeba sem. A je to? Ale fakt, že se to staví. Mlaďte do toho, moji peoni. Zase práce? Tak vás volit nebudu. Kde máš malýho Johna? Hele, byl tam! Byl tam malý John, byl tam i páter, hele. OK. Malý John je fakt malý. To se povedlo. Tady, pátera, otce mám tady. Už se mnou chce mluvit, hele. There you are. I saw the new building. A fine. Dobrá práce, Robine. Už jsem viděl tu novou budovu. It's an exceptional craft. No jo, však taky. To má i v Bibli svoje místo, řezbářství. True. Jako řemeslo. Looks cozy. Josef byl, pokud vím, tenhle typ řemeslníka. Now is the time for the people who live there to get to work. Fortunately, none of them expect a free dinner. We have a few tool production specialists here, and if you build a furnace, you will see that for yourself. Nemyslím si úplně, že lidi jsou tady zvyklí pracovat, protože zatím jsem všechno udělal skoro já, až na těch pár máchnutí kladivem, ale určitě pec udělám, to bychom mohli využít. Tak,
Are you trying to use some underhanded ploy to send me out into the woods? Zase mě chceš někam poslat, jo, taku? God forbid! This time to the quarry. The furnace requires ano, stone. Tentokrát budeš těžit. Watch over the construction. You won't regret it, as we need the tools the furnace provides. No jo, takže máme další nástroj a to by měl být nějaký krumpáč. Vypadá to jako všechno, jenom ne jako krumpáč, možná je to cedulka z nějakého animáku. No dobře, ale rozhodně chápu, že z kamene neuděláš úplně tvár krumpáče, jako bys udělal ze železa, nejsme v Minecraftu. Takže, potřebujeme něco natěžit. A donést to do skladu. Já nebyl řezbář, a tak Pepo, jsi neměl syna Ježíše. Do tvé ženy nevstoupil žádný duch svatý. Nebo jo? Nevěří to. Ahoj študo buldozere. Kam nás to dovede? Tak kdo to tady vede, otče? Já nechci furt pro něco chodit. Dá se tady něco třeba někde vytěžit? Tamhle by se dalo, tam to bliká červeně nějak. To připomíná kladivo. Nebo taková sekera možná. Se dvěmi čepelemi. Hele, tady něco je. Není! Tak sakra! Tak ono to asi bude nejspíš pod povrchem. Nezabij se! Robine! Nezabij se! Připomíná mi to Medieval Dynasty. No to možná z pohledu první osoby, ale takhle v tom tu podobu asi úplně nevidím. Asi máme smůlu. No nic, já se každopádně vyléčím, jestli mám čím. Tady si můžeme dát lektvár. Tak. Lahev v barvě becherovky, to nemůže být náhoda. A na mapě teda musíme... Jo, si najít jednak kámen, to je v pohodě, na to jdeme ze špatné strany jenom, a jednak rákosí. Dobře. Takže, najdeme důl. Šli jsme na to ze špatné strany. A pod horou nakopeme nějaký kameny. První třídě jsem byl svatý Josef s kamarádkou Marií. To je krásné. Já teda nevím, jestli Josef byl blahořečen a říká se mu svatý Josef, ale... Ale asi by měl být blahořečen. Když teda, že by toho moc udělal. No. Aby byl někdo blahořečen, tak musí umřít nějakou... specifickou smrtí, nějak se obětovat. Ale rodinný život... To chce oběti. To je vznešená oběť. Hele, ještě vezmeme tenhle kámen. Myslím si, že tolik jsme ho zdaleka nepotřebovali ani. Ale rovnou to vezmeme, když už jsme tady. Jen si dáchni, v pohodě. Tak. Donesem to domů. A možná... Přitom vezmeme i ten rákos. Zůstal s ní, i když věděl, že to není jeho. No tak jako někdy nedělat nic může být těžký. Takže jako oběť to byla. To tady u řeky byly taky všude kameny, tak proč mě posílali tam? No jo, no. A? Rákos, už vím, co mám hledat. Tady nečekejte žádný doutníky. Co to je? Zatancující rakety. Čekejte tu takováhle žlutá kvítka. No potřebujeme jenom tři. Takže to si myslím, že už máme dávno nazbíraný. Neboť z každý kytice padají tři. Ale ještě vezmeme tamhle ty vzadu. Tak.
a jdeme domů. Ahoj, jsem Duch Svatý, Mikey, prosím tě, hlavně do mě nevstupuj. Děkuju ti. Jsem možná pobožný muž Robin z Loxley, ale nic se nemá přehánět. To je hezký detail, že tady sedí, pravděpodobně byla prát. Má to nějaký naškrobený. Kdo pak jste? Jo, vy jste Mariana. Tak to já zdravím. But have you had some rest since the escape? No tak ale utéct, když spím, to se dělá. I could ask you the same thing, my dear. The Prince of Thieves needs to rest too. Princ zlodějů přeci potřebuje taky odpočívat. Now you're just mocking me. The Prince of Thieves. Ty to jenom zlehčuješ. A little, but mostly worrying. So many sleepless nights have passed to settle here. Jenom chce, abychom si odpočinuli. Are you handling our people all right? Jak zvládáš vedení našich lidí? I tended to whom I could with what little there was left in the herbal satchel. I can gather new plants myself. Mohla jsem, čím jsem jen mohla. Serious equipment to look after the gravely injured. Potřebujeme ale víc bylinek a léků. Tell me how I can help you. Jak můžu pomoct? We have most of the construction materials, as well as the plans. Collect some reed for me. It usually grows by rivers and other bodies of water. Jo, rákosí bys ráda, no tak to vůbec nevím, kde roste, to jsem vůbec neviděl. To co, ona mi dala 500? Tak to cením teda, to cením, tyjo. Ukážeš QR kód, vidíš, ona ti dá 500, není problém. Tak jo, každopádně, já tam jdu dát to, co jsme nazbírali. Včetně toho rákosu. Tak si to může tady vzít, Mariana. Tak, máme splněno. Jo, postav pec. Tak, na to se budeme muset zeptat malýho Johna. Hey, I'm hurting all over. It's good to see you too, John. What happened? Já tě vidím. Oh, something snapped in the back. Bolí mě záda. Nemůžu se ani ohnout. That must be normal at your age. Ale to je normální ve tvém věku, ne? Na to ti Marian dá nějakou mastičku. At my age? Zapomněl jsi snad na naše setkání na mostě? Já myslím, jestli on tam nespadl, ne? Z mostu, příběhově. Já myslím, že jo, nebo dostal přes záda. Máme pěkný dubbing, opravdu to zase, jo. And a friend as excellent as you, John. Máme tady skvělého učitele a skvělého přítele, Johna. Co bys potřeboval? Nic. Velkého. Jenom nějací nezdvořáci se přivandrovali. Jo, potřebovali bychom jim dát lekci. Rád to zahřeju, půjdu s sebou. Skvělé, budou lítat zuby. Potkáme se na kraji vesnice. No ale já jsem potřeboval nejdřív udělat tupec, ty blázne. Tupec. Tak já si ji postavím sám. Dobře, asi jsem ho nepotřeboval. Pronis. Hele, já vážně potřebuji zjistit, jak se tady pohybovat. Protože jestli můžu stavit jenom tímhletím směrem, tak to bude smutný. Kolečkem myši to můžu rotovat, ale jak se můžu já rotovat? Já se chci rotovat. Jak Martin Rota. Hele, tady to můžeme takhle postavit. Tak to tak postavíme. Jo? Postavíme to tak. Jdeme se na to podívat. Jak to tady roste magicky. Pěkné, pěkné. Já se podívám ještě na ten dům. V jiném jazyce ta hra není. Je asi v 10 jazycích. A já to mám v angličtině. Ale jako je tam možnost třeba polštiny, španělštiny, francouzštiny. Myslím si, že tam dokonce mají i korejštinu.
Bouchá furt do jednoho toho samého meče, viď? Ani ho nemá nějak... Ani ho nemá zahřátej. Jo, a tady si můžeme dělat měď. Hele, ale na to bacha, protože on by nám potom mohl říct, otec, že máme udělat měď, takže já radši nejdřív se ho zeptám, co po mně chce, abych to pak nedělal dvakrát. Wonderful, Robin. You've mastered the portion of duties related to managing. Mám trofej. I never doubted your hunting abilities, but governing a township. Nepochyboval jsem nikdy o tvých loveckých schopnostech, ale starat se o město, to je úplně jiný skill set. Skvělá práce, Robine. As you see, I can manage that too. No, jak vidíš, taky to zvládám. Ha, let's hope no roofs fall on anyone's head. Tak doufejme, že na nikoho nespadne střecha. I can think of at least one person in Nottingham Castle who could use a roof collapsing on his head. Možná je tu jedna osoba v Nottinghamském hradu, na koho by mohla spadnout střecha. Robin, though I do have a similar sentiment towards falling roofs and the sheriff's head. Ačkoliv, Robine, anyway, mám stejný sentiment, stejný cit pro to padání střech na šerifovou hlavu, tak mě poslouchej, tohle to je seriózní. Ano. So, you know how to be. I can, and so umím být seriózní. The village teď bychom měli být. Is only the beginning. You'll see. Tahle vesnice, co tu máme, to je jenom začátek. Časem budeme fungovat lépe než jenom banda zbojníků v lese. Budeme organizovaná komunita. To zní jako dobrý plán. That's the plan. We'll make it so that the people will live free again, safe from the sheriff's tyranny. A budeme žít svobodně bez vlivu šerifa. Of course, I believe it, even if I didn't. That would make scarcely a difference with your persistence. Hmm. Tomu věřím, ale i kdyby ne, věřím, že bych tě nepřesvědčil. What's this about then? Tvé odhodlání nesnížil. A co ještě teda? People, in fact. For now, no, ohledně lidí. Naši nejbližší. Si uvědomili, že jsme obklopení úžasnou půdou. Jo, a taky tady jsou různé domy, skupiny a aliance. Jasně, ale není to všechno propojené, nejsme jednotní. Try to win the sympathy of at least a few. Show the denizens of this land that alespoň pár lidí. Having their support means you'll travel. Mít jejich podporu by nám mohlo dovolit cestovat po okolí. No jasně. Reasonable. Is there something I should start? S čím bych měl začít? Every action taken against the outlaws or the men of King John and the sheriff is an action. Jasně, a každá akce proti lidem šerifa nám zvýší reputaci. When the steward looks to take some good person's head, you stop him. When you see a caravan laden with royal gold, I'm sure you see where this is going. Královské zlato, zachraňovat ty, na které je vypsaná odměna. I understand. Kápu. There are, however, places where exceptionally unsettling things are said to happen. Já si myslím, že vím jak na to. Já myslím, že to zvládnu. Všechno zvládnu. Každopádně si nemyslím, že každý, na koho je vypsaná odměna, tak je hnedka sympaťák a potřebujeme ho v našem Avengers týmu, ale dobře. Nemáme ještě splněný ten úkol pro Marianu, ale já nevím úplně, jestli bych chtěl plnit radši ten, nebo se jít zabojovat s tím Johnem. Každopádně, zatím je to fajn hra. Jako hodně se mi líbí ta mechanika střílení, docela se mi líbí i to stavění, jenom se trošku teda obávám, že nepůjde otáčet kamerou, nebo jsem, jo, můžu lítat, dobře, tady můžu dát, ať něco skácej, jedním kliknutím. Ale jak tím otáčet, teď už to jde, předtím to nešlo pravým tlačítkem. To jsem se bál, že teda nezjistím. Ale dobrý. Takže já bych teďka mohl toho postavit tady i víc, jenom na to mít lidi. To je fajn. Dokonce tady můžeme udělat i cestičku. To je pěkný. Nebo plůtky možná, jo, plůtky taky. To se mi líbí. Pila. Řekněme kamenolom, farma. Jo. To vypadá fajn. Tak co? Chtěli byste v tom pokračovat? Nebo na to mrkneme zase jindy? Jako za mě fakt hezký, jenom jsem teda doufal, že to bude ještě trošku víc o... Možná o lezení, trošku víc o skrývání se, ale tak zase, dělali jsme tady jenom pár základních úkolů. Kdybychom zkusili třeba...
si zajít tady někam k městu, tak možná, že bychom tam potkali šerifovi muže. Pozor na vlky. Winter Survival Incident se opakovat nebude. Kdo pak je hledanej? No jo, neznáte tohle sympaťáka? Teď bych mohl cestovat domů. Pěkný. Čekal jsem nějaké stavení nebo lezení, jinak super, na mě trochu víc mluvení, než by bylo nutné. Na mě taky, i když cením ten dubbing, tak je to možná trošku moc. Ale zase chápu, že někdo třeba, kdo má rád Robina Hooda, má rád ty postavy kolem, takže si to třeba může užít. No, já to proklikávám asi už teďka. A? O ne! Oni chtějí oběsit nebohou paní! Kdo ví, jestli není travička, nezabila 40 lidí. Ale zachráníme ji. No to, co bylo? To hrajem Sniper Elite, nebo co to hrajem? Paní, počkejte! Já vás zachráním. Tak. No teda. Tak tohle to jsem si přesně představoval. Od hraní Robina Hooda. Pěkný. Úžasný. A chlape, ty jsi s náma? Aha, ty nejsi s náma a víš, že jsi střelil svýho šéfa do zad. Proč jsem v té hře nešel bojovat rovnou? To je super. To je super. Tak jo. Tak, paninko. Kolik lidí jste zabila? Starting lawless times and I'm still whole. No to se jí to mluví teda. What did you do to that lord? Co jsi udělala? What was I supposed to do? Stand there and give myself? I bent my leg in the knee and let him have it so hard his eyes came together. But Edwin, poor thing. Nepoddala se mu, nesklonila se, nepoklekla na koleno. It's not your fault. They started it all. Neplať mi, získáme si radši reputaci. O to nám jde, to byl náš úkol. Takže máme trošku lepší reputaci, za to, že jsme jako zachránili, ani jsme si za to nenechali zaplatit. A možná nám to pomůže do budoucna. Tady můžeme za to něco ukrást, to si určitě nevšimnou. Tak. A mohli bychom i jim pomoct jejich problémy. Ale to jsem já už zase. No dobře. Tak tohle bylo hezký, to bylo hezký. Je tady něco ještě k prozkoumání? Dá se to tady někde otevřít? Tady jsou prej nepřátelé vevnitř, jsem slyšel. Možná toho šéfa nemám rád. Jako šerifa? Šéf, šerif? Hele. Pšt. Cože? Co to bylo? Nevím. Nemůže být všechno dokonalý. Au. Budem se muset i krejt trochu. Ale šíp nevykryješ, Robine, tak lehce. Kam jdeš? Kam jdeš? Kam šel? No já nevím. Nechám ho tam. Měšec mám. Zajímalo by mě, jak jsem si tak jistý, že mlátím šerifovi lidi a nemlátím jenom nějaký nebohý chudáky, co mají doma ženu a tři děti. No dobře, takže že nemají tři děti, to jsem si docela jistý. No, víc už to ani neunesu. Tohle je super ten boj, jinak napsal jsem to jinak, ten minulý komentář. Než jsem chtěl stavení super, čekal bych, že by se u něj dalo i chodit okolo toho průhledného plánu. Jo, to by asi bylo fajn. Ale ono to vypadá, že ta hra nemá být jako primárně stavící, že spíš to má být právě jako bojový a obudování se reputace. A vlastně... to stavení je takový bonus. Jo, to jaký rytíř tady je? Hele, já jsem mu sestřel helmu. A teď ho trefíme do hlavy. Pojď sem. Tyjo, fakt že jo? Další. Přichází na scénu. Tak to ne.
Jejda. Pěkné vykrytí. Dozad, Midliho. Tak pojď, zautoč. A dokončovačku mi dej nějakou pěknou. Wow. Tak takhle jsem viděl útočit z otočky maximálně tak Chakanorise. Nádhera. A ten by tu hlavu urazil kopem. Ty otočky nám jdou. Nevím, jestli je potřeba, aby to bylo tak brutální, jestli by ty lidi nestačilo jenom zbít a donutit je přidat se na naši stranu, než tady promarnit tolik životů, ale jsou na blbý straně, no. Ale klíč. Nevíme od čeho, ale je tam. Já už nemám místo v inventáři. To je blbý. A kdybych byl přetížený, ale já nemám jenom místo. To je na tom to horší. Počkej, tak já si vylepším vybavení. A opravím si třeba sekeru. Jo. Tím máme trošku víc místa. A s klíčem můžeme odemknout skladiště. Meč si nemůžu vzít, škoda. To je drahá věc, jako za takový meč, co byste si mohli pořídit klidně nějaký dům. Tady nic. Já jsem to skladiště otevřel bez klíče. Málo kdo pochopí, že nejlepší nechat svět běžet tak, jak sám chce a doplnění přání se moc nehrnout. Přání? O, voda. Asi dobrý, já si to zvládnu ještě bez vody teďka chvíli. Kde mají skladiště? A, další rytíř. S krátkým mečem tentokrát. Počkej, já mu sejmu. Au, on mě sejme. Já mu sejmu helmu. Jejda. Au. Sundej helmu. Tak. Teď na tebe vidím aspoň. To by se ti líbilo. Ale nechávají do sebe až moc dřevat mi přijde. Tak. Nový level, nový skill pointy. Tak si to zkusíme dát asi do boje s mečem, protože očividně to bude potřeba. Light swing, který stojí méně energie, to zní užitečně. Hele, tady je tolerance na hlad, to by se nám taky mohlo hodit. Lepšíme si všechno, co se týká mečů, ještě si přidáme nějakou energii. Nechci to cancelnout, chci to potvrdit. Tak, a tady někde by měl být, koník. Nechoď mu za záda takhle. Tady by někde měl být sklad. Nějaký kasárny tady. Česnek. To je drahá věc. Řecí noha. Na to nemám místo. Omlouvám se, že jsem tu nějakou dobu nebyl. Připravuju se na tým lídra. V pořádku, šek, jeď se ti daří ve všem, co děláš. Já jsem rád, že se tady občas objevíš. Každopádně, dneska je Shaggy poslední šance získat si tu figurku, kdybys o to měl náhodou zájem. Jak se to dá vyhodit? Dá se to nějak vyhodit? Respektive ještě příště na narozeninovém streamu ji bude možné získat za pecky, ale tam se přidá pár set lidí, hádám, do toho giveawaye. Stříbro. Na to místo máš v inventáři, viď? Zbojník se pozná. Jo, ale zásoby ne. Tak sakra. Já se jdu najíst. Ještě něco vypij. Pivo si dej třeba. Na oslavu. Hlavně ať máme místo v inventáři. A zlatíčko, já to pivo nepiju, protože jsem alkoholik lehkej. Já to piju, protože chci mít místo v inventáři. A tady už nic, že? Ne. Pěkná kovárna. Figurka, to jsem něco prošvih. No tak to si hodně prošvih. To je víc než měsíc, co se tady rozdávají. Dneska už se rozdává 14. neboť už je 14. stream v řadě. Co ta figurka, co jsem jí v lednu na začátku roku modeloval, tak se začala tisknout a rozesílat. Ty si dej vykřičník figurka a mrkni na to, je tam na to dokument.
Toto opravdu to přišel úplně jako poslední den, poslední čas, kdy ještě jde něco získat takhle. Ale zatím to vyhrává tady Stanley, co je v chatu, a i tomu bych to přál. No tak jo, tak já si myslím, že tahle ta hra ukázala i svoje kvality. Boj tady mají fakt jako pěkně zvládnutý. Jsem rád, že jsme jako zachránili, jsem rád, že jsme vzali nějaký zásoby. Já to tady půjdu ještě trošku prozkoumat. Půjdu doníst to, co jsme nakradli našim lidem, i když teda myslím si, že tady žije více lidí, co by potřebovali pomoc. Ale zas, kdyby to u nich šerifovi lidi našli, tak by asi je čekal krutý trest. Takže já jdu tam a možná se u Robina Hooda zase někdy uvidíme. Mějte se pěkně a zase někdy na streamu nebo u videí.